stojí v této druhé stáji, kde se nedojí, kde se jenom připravuje na to, že bude zase znova maminkou a dostává speciální stravu, která neobsahuje mnoho tekutin, aby, nebo je suší, aby to zbytečně neprodukovala to mlíko, které by jí zbytečně vysilovalo. Takže ona tady chodí ven a zase, protože nemusí dojít, neprodukuje tolik energie, tolik tepla, tak nevadí se tady pohybovat. Vidíte, tady se pohybuje mezi doma na sluníčko, i když už je docela teplo.